Ahojte. Naposledy jsme se loučili s tím, že jsem si přála, abych uběhla aspoň 5 kilometrů, jak jsem běhávala, tak vám musím říct, že toto už se i po té zlomenině kotníku děje. Uběhnu 5-6 kilometrů. Nicméně ten pocit při tom běhu není moc komfortní v tom, že cítím tam nějaké tahy, ten rozsah není tak velký, jako u té zdravé nohy, takže jinak zabírá každá ta noha a cítím, že třeba mám namoženou víc tu stranu, která je v vozovkách zdravá, oproti té, kde mám zlomený kotník, takže zabírá víc a ta s tím zlomeným kotníkem se fláká, takže myslím si, že kdybych se natočila při tom běhu, takže je to i takový trochu pajdavý běh. Ta rychlost taky není nějak závratná, absolutně se nemůžu dostat na to, co jsem běhávala před tou zlomeninou kotníku, nicméně to souvisí s tím, že jsem ztratila i fyzičku. Co se týká těch pár měsíců, co jsem nenatáčela nějaké video, tak neustále jsem rehabilitovala. Mám strašně hodného pana primáře na rehabilitacích, který se snažil mi dát maximum v tom, že když jsem měla nějaký problém nebo jsem se zmínila, tak jsme zkoušeli různé věci. Takže nebylo to jenom o rozcvičování té nohy, ale řešili jsme i to, že ta noha otíkala, tak jsme zkoušeli přístroj Extremitor. Možná jste o tom někdo slyšeli, je to takový skleněný válec, do kterého vložíte nohu a střídá se tam tlak s podtlakem a tím vlastně dojde k tomu, že se rozproudí lymfatický systém a mělo by to teda pomoct na ty otoky. Musím říct, že to opravdu pomáhalo, nicméně sestřičky na těch rehabilitacích mě říkali, že to záleží na každém, jak reaguje na ten Extremitor, že to taky není nějaký zázrak, ale já za mě můžu doporučit Extremitor. Potom jsem zkoušela taky chodit pravidelně plavat. To bylo hlavně i kvůli zádům, protože se mi nějak něco se mi stalo s páteří. Zás pan primář mi vysvětloval, že je to absolutně normální po těchto úrazech, že jak našlapujete na jednu nohu jinak, tak se vám vlastně rozhodí celá ta páteř a všechno vlastně, že? Tak jsem začala trpět na točení hlavy. Takže jsem chodila na rehabilitace kvůli krční páteři, nájemné techniky. To se podařilo teda taky spravit, takže super. Potom jsem chodila na skupinové cvičení. To bylo de facto o ničem, se dá říct. A taky jsem začala cvičit jogu. Musím teda říct jenom jednou týdně, což je takové o ničem, ale ta yoga mi hrozně moc pomohla. A to v tom, že se mi začaly zpevňovat vazy okolo toho kotníku, jsem cítila. A za další měla jsem takovéto srovnání, jak je na tom ta noha s tím zlomeným kotníkem oproti té zdravé, jakože tam jsou nějaké rozdíly a tak. Takže když jsem potom jela na konzultaci na traumatologii, tak jsem toto mohla vlastně popsat, jakože co mi dělá největší problémy. Největší problémy mi dělá samozřejmě stoj na jedné noze, to možná znáte taky, protože zatímco na jedné noze ustojím nevím jak dlouho, na té zdravé, tak na té s tím zlomeným kotníkem, která pro mě dřív byla ta hlavní stojná, tak na té teď skoro vůbec neustojím. Začnu se kýmácet jak strom ve větru, říkám. No a potom taky problémem jsou pořád nerovnosti, takže stačí, abych šla po nějakých, já nevím, třeba jak jsou oblázky, nebo někde máte prostě nějakou cestu, kde jsou nerovnosti a mám pocit, jako by mi ta noha vypínala. Nevím, jakože bojuju s tím, že nevím, jestli mě vypne jako v tom, že tam nejsou zpevněné ty vazy a propadne se ten kotník jak kdyby. A nebo jestli je to takový reflex, že mě tam zabolí, protože to se mi taky stává, že mě tam zabolí a uhnu té bolesti, takže jak kdyby se propadnu.
tom koleni a povolím tu nohu. Takže toto úplně přesně nedokážu popsat nebo posoudit, kde je ten problém. Nicméně mě říkají, že vazy by snad měly být v pořádku. Nicméně víme, že i po vyvrtnutém kotníku vazy bývají povolené už na pořádné, natož tak po takové zlomenině, že? Takže uvidíme. No, rozhodla jsem se teda potom všem, jak začala zima, tak jsem narazila ještě na jednu věc, kterou vám vlastně chci říct, že jsem měla bolesti při změnách počasí. Jak začalo mrznout, tak docela dost dnů v kuse, jak byly takové ty tuší mrazy těch minus, já nevím, 10 a to, tak to bylo takové hodně nepříjemné a ta noha se zhoršila. No tak jsem se rozhodla, že půjdu na vytažení šroubu, protože doktoři mě říkají, že tady to všechno, co popisuju, by mohlo být způsobené tím, že tam jsou ty kovy. Nejdřív jsem si říkala, že si je tam nechám jakože takové to pro jistotu, že mám strach, jakože, že přeci jenom je to takové psychicky pro mě, že si říkám, že je to zpevněné ta kost a nemusím se tak bát. Na druhou stranu, když se sečetly všechny ty věci, jakože cítím, že s tou nohou to není úplně ono, jakože právě při té józe nebo i při tom běhu cítím, že mě nedokáže pustit ještě tam, kde bych chtěla. Vlastně oni jsou ty pocity takové, že ta noha jak kdyby nezapruží, ale jde na něco tvrdého, tak to by právě měly být ty kovy, které to tam drží a mělo by to právě s tím se povolit. Nicméně ten rozsah toho kotníku je prý dobrý, skoro jako u zdravé nohy, takže v tomto problém není, říkám, je to vyloženě moje pocitová záležitost, nebo moje pocitová, jo, tak ono to tam je, že to drží. Ale nikomu by to třeba nevadilo, jo, protože cítím, že potom našlapuju jinak a odráží se to právě na té zdravé noze. V tom, že mě i třeba jeden čas bolela kyčel té zdravé nohy a tak, no. Úplně jako se to rozhazuje, že? To asi znáte, kdo taky s tímto bojujete. Jinak nevím, co víc k tomu říct. Je to prostě běh na dlouhou trať s tou zlomeninou kotníku. To už jsem asi věděla na začátku. Nicméně, když se podívám zpátky, tak musím říct, že ten pokrok je opravdu veliký a takhle, když si to vezmu, tak s tím kotníkem se dá úplně suprově ve všem fungovat. Nevím, jakože v čem by to bylo omezující. Omezující je to asi v tom, že když potřebuji s někam asi skočit, tak se bojím, že jako na tu nohu se skočit. No. Tím, jak ona nepruží, je taková pevná, tak to jsou takové zvláštní pocity. Takže v tomto jsou občas neohrabaná z nějakých vyšších schodů, že tam to jde poznat, když jsou nějaké takové třeba vyšší dřevěné schody, které nemají úplně takový standardní nášlap, jak je teď, tak když jdu ze schodu, tak to je problém. Nebyla jsem na nějaké túře na horách, tam si dokážu představit, že by to byl taky velký problém. Nicméně tu nohu teda, to si dávám bandáž, že když si jdu proběhnout, nebo vím, že půjdeme někde, kde je nějaká nerovnost, tak si dávám tu bandáž, ale stejně i s tou bandáží to není, je to nic moc, no. Tady ty věci. Ty otoky už jsou lepší, že už nejsou, tak uvidíme, co to udělá po tom vytažení těch kovů. Tak já vás zase budu informovat potom, jak to vypadá. Uvidíme. Můžete mi napsat, jak vy jste na tom, jak bojujete. Vaše komentáře čtu, snažím se na ně reagovat, když jsou tam i nějaké dotazy. S těmi videí je to horší, ale pokusím se vám ozvat zase právě po tom vytažením kovu, aby zůstala nějaká taková kontinuita v tom, abyste viděli, jak to prostě vypadá s takovou zlomeninou kotníku. Se šroubovanou a odšroubovanou. Tak zatím se mějte moc hezky.